Dobré ráno. Máme 6 hodin a my vyrážíme směrem na Jahňačí štít. Včera jsme přejeli z Nízkých Tater do Vysokých a tady budeme asi tak 4 dny. Něco pochodíme, pokud počasí dovolí, a vy se když tak mrkněte na naše videa z Nízkých Tater, ty budou dole v popisku, odkaz vlastně na ně. Takže my vyrážíme. Máme to, píše, 3 hodiny na Zelené Pleso a pak 2:15 na Jahňačí štít. Půl hodiny za námi. Kolik? 20 minut za námi a tady to píše půl, čili 10 minut dobru. A tady jsme šli loni, když jsme nedokončili Jahňačí štít. Tohle je peklo. To je nejhorší část cesty. Tohle je dobrý. Za necelé 2 hodiny a dostali jsme se k chatě pri Zeleném Plese a s tady pokračujeme na Jahňačí štít. Jdem si dát nějakou svačinu a vyrazíme. Informační cedule ukazovaly 3 hodiny cestu z vlastně od Bělé vody sem, ale když člověk mákne, jde trochu svížnějším tempem, tak pod 2 hodiny není problém dojít. Poznáš vždycky, kolem mě lítají mouchy. Smrdím jako hovno. Rozdělí se? S Nafarem? Jsem ho hladil, to hodňák. Je to dobrá, no? Je to dobrá, ale jídlo mu nedám. Proběhla malá pauzička. Svačinka trochu se posilnit, protože teď nás čeká 2,5 hodiny. Cesta jenom do kopce. Menší šplh. Takem. Masakr. Smeta. To nás čeká. A tohle jsme ušli tady takto cestičkou až tady k nám. Zkus nás teče? A jenom trošku. Řetízky. Kolik ještě vede? Až na vrch. Až na vrch jsou řetazy? Jo. Normálně neříkej, vole. Už to máš úplně nahoru, vole. Jo? No, asi vylezu tam a si to schovám. Tady. Hej, vole, já to nebudu komentovat, jsi na dobrém místě.
Yes. Řetězí se za mnou. A bylo to asi... Tyjo, asi nejnáročnější řetězí. Rysy byly v klidu. Ale ještě nás čeká zítra preč nesedlo. Tak uvidíme, no. Celkem strach jsem měl. Tak co, Jiří? Nebál ses? Bál. Já jsem se taky bál. Oh. Yes. Ahoj. Herec. Je to ještě daleko? Musíš se tu opýtat za nami. Ahojte. Vy jste nedošli na vrch? Těsně, před koncem jsme to vzdali. Iba hodinka a pol jste tam. Ale nie. To už bychom otočili s vámi dolů. Nie, kúsok je to, len je to také, že už si myslíte, že jste tam a ještě stále nie. Ale je to 15 minut. Kopec. A je tam další. Ty vole, to až tam?